Co se týká způsobu výroby, je třeba začít hovořit o novém výkonném fenoménu, který zajiskřil velmi nedávno v historii lidstva a který má našlápnuto změnit vše. Říká se mu mechanizace nebo automatizace pracovní síly. Když se podíváte kolem sebe, všimnete si, že skoro všechno, co dnes používáme, bylo vyrobeno automaticky. Vaše boty, vaše oblečení, domácí spotřebiče, auto a tak dále. Všechno to bylo vyrobeno na strojích automatickým procesem. Můžeme si dovolit prohlásit, že naše společnost není ovlivněna těmito významnými technologickými vymoženostmi. Jistě, že ne. Tyto systémy skutečně diktují nová uspořádání, nové potřeby a ze spousty ostatních věcí dělají zastaralé vykopávky. Takže stále se zlepšujeme v rozvoji užívání technologií exponenciálním způsobem. No a tento trend automatizace bude pokračovat, nelze zastavit technologie, které jsou skutečným přínosem. Automatizace pracovní síly je základem každé zásadní transformace společnosti v historii lidstva. Od zemědělské revoluce a vynálezu pluhu přes průmyslovou revoluci a vynález poháněných strojů až po éru informační, ve které díky vynálezům pokročilé elektroniky nyní v zásadě žijeme. S ohledem na dnešní pokročilé metody výroby se nyní mechanizace vyvíjí sama o sobě. Vzdalujíc se od tradičních metod skládání součástek v konfigurace, směřuje k pokročilým metodám vytváření hotových produktů během jediného procesu. Jako většina inženýrů jsem i já fascinován biologií, je totiž plná příkladů pozoruhodných inženýrských děl. A co je vlastně biologie? No je to studium věcí, které se reprodukují, stejně tak se dá definovat život, který tu máme. A jako inženýr jsem byl vždy zaujat myšlenkou reprodukujících se strojů. Reprap je trojrozměrná tiskárna. Řekněme, že je to tiskárna, kterou připojíte k vašemu počítači a místo, aby vám tiskla dvojrozměrné papíry, tak dělá reálné trojrozměrné předměty. 3D tiskárna není žádná nová technologie, známe ji už zhruba 30 let. Nejlepší na reprapu je, že tiskne většinu svých vlastních částí. I když tedy máte jeden, můžete udělat další a dát ho příteli, vytisknete spoustu užitečných věcí. Od jednoduchého tisku základních domácích potřeb až po tisk celé automobilové konstrukce najednou. Pokročilý automatizovaný 3D tisk má skutečný potenciál k transformaci každého výrobního oboru, včetně výstavby domů. Contour crafting je v podstatě montážní technologie. Je to vlastně 3D tisk, kdy si přímo stavíte 3D předměty z počítačového modelu. Pomocí contour crafting bude možné zcela automatizovaně postavit dům o rozloze asi 220 metrů čtverečních za jediný den. Důvodem zájmu lidí o tuto automatizovanou výstavbu jsou nesporné výhody, které sebou přináší. Tak například stavařina je fyzicky velmi náročná a ačkoliv vytváří pracovní místa pro velkou část společnosti, nese sebou spoustu problémů a taky komplikací. Stavařina je třeba jedním z nejnebezpečnějších povolání vůbec. Je horší než těžba a zemědělství, zastává největší počet úmrtí úplně ve všech zemích. Dalším problémem je odpad. Každý průměrný dům ve Spojených státech má 3 až 7 tun odpadu. A to je enormní, když se podíváme na dopady stavebnictví a když víme, že 40% všech světových materiálů je používáno ve stavebnictví. Je to velké plýtvání zdrojů a energie a zároveň závažné poškození životního prostředí. Výstavba domů pomocí kladiv, hřebíku a dřeva je vzhledem k dnešní úrovni naší technologie naprosto absurdní a půjde stejnou cestou jako naše dělnická třída ve vztahu k průmyslové výrobě ve Spojených státech. Nedávno zveřejněná studie ekonoma Davida Autora s názvem MIT ukazuje, že naše střední třída je už mimo kurz a začíná být nahrazována automatizací.
Je to jednoduché. Mechanizace je produktivnější, efektivnější a udržitelnější než lidská práce prakticky v každém odvětví naší ekonomiky. Stroje nepotřebují dovolenou, přestávky a mohou pracovat 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Potenciál výkonnosti a přesnosti je v porovnání s lidskou prací bezkonkurenční. Sečteno a podtrženo. Opakující se lidská práce se vychyluje z kurzu a stává se nepraktickou na celém světě a nezaměstnanost, kterou kolem sebe dnes vidíte, je výsledek evoluce výkonnosti technologií. Ekonomové odmítají přijmout tento rozšiřující se stav, který bychom mohli nazvat technologická nezaměstnanost, protože faktem je, že se vždy objeví nové oblasti absorbující propuštěné pracovníky. Dnes je sektor služeb poslední oblast, která zbývá a nyní zaměstnává přes 80% americké pracovní síly a u většiny průmyslových zemí je to zhruba stejně. Nicméně tato oblast teď čelí výzvě ve formě zvyšujícího se počtu automatických stánků, restaurací a dokonce automatických obchodů. Ekonomové začínají uznávat to, co odmítali celá dlouhá léta, že stávající pracovní krize způsobená globálním ekonomickým útlumem provokuje nejenom použití technologií, ale i to, že čím více recese prohlubuje, tím rychleji se mechanizuje průmysl. Past číhá v tom, že čím rychleji se z důvodu snižování nákladů mechanizuje, tím více se propouští lidí a tím více se redukuje kupní síla obyvatelstva. To znamená, že zatímco korporace mohou vše vyrábět levněji, stále méně a méně lidí bude mít peníze na nákup, bez ohledu na to, jak levné to bude. Ve finále to znamená, že hra práce za příjem pomalu, ale jistě končí. Když se na chvíli pozastavíte a zamyslíte nad zaměstnáními, která dnes existují a která by mohla automatizace převzít hned teď, 75% globální pracovní síly může být nahrazeno mechanizací už zítra. A proto u ekonomiky založené na zdrojích neexistuje systém finančního trhu. Vůbec žádné peníze, protože nejsou nijak zapotřebí. Tato ekonomika uznává efektivitu mechanizace a akceptuje ji kvůli tomu, co nabízí. Nebojuje s ní tak, jako je tomu dnes. Proč? Protože je nezodpovědné odvracet pohled od efektivity a udržitelnosti. Ruku v ruce s tímto podnětem přichází obvyklá domněnka, že pokud neexistuje tlak, který lidi nutí pracovat kvůli přežití, tak se budou jen poflakovat, nic nedělat a stanou se z nich líní mrchy. To je nesmysl. Systém práce, který máme teď, je ve skutečnosti generátorem lenosti, ne jejím řešením. Vzpomeňme si na naše dětství, kdy jsme byli plní života se smyslem pro kreativitu a dobrodružství, ale časem nás systém donutil soustředit se hlavně na to, jak vydělávat peníze. Od prvního vzdělání po studium na univerzitě se náš pohled zužoval. A to vše jen proto, aby se z nás staly bytosti sloužící jako zub v kolese systému, jenž posílá plody hornímu 1%. Vědecké studie dokázaly, že lidé ve skutečnosti nejsou motivováni peněžní odměnou, pokud jde o vynalézavost a tvorbu. Právě sama tvorba je odměnou. Peníze jsou ve skutečnosti motivací jen pokud jde o manuální, stále se opakující běžné činnosti. A to je role, která, jak jsme viděli, může být nahrazena stroji. Když přijde na skutečné zlepšení a využití lidské mysli, ukazuje se, že peníze jsou naopak překážkou, která narušuje a nabourává kreativní myšlení. A právě z tohoto důvodu Nikola Tesla, bratři Wrightové a mnozí další, kteří významně přispěli světu, ve kterém dnes žijeme, nikdy nebrali peníze jako motivaci pro své vynálezy. Peníze jsou jen narušujícím podnětem, který způsobuje 100x více škody než užitku.